A já jsem Maki a vítejte se dalšího videjka. Dneska tady jsem s Vendou takhle. Čau. Dneska tady máme takové neobvyklé videjko, bych řekla, budeme tady balit dárky, jo, je to dost divný, ale budeme balit dárky. Za necelý měsíc máme už Vánoce a máme zatím první dárky nakoupený, takže bychom je chtěli zabalit, ještě jsme nic nebalili. Moc toho nemáme a nějak jsem si začala říkat, že máme asi věci jenom pro sebe, což je možná divný. Já si myslím, že nemáme jenom věci jenom pro sebe, protože když jsem viděl nějakou tu tašku tady, to je jenom jedna, jo? Úplně narvaná. Tak vím, že tam nějaký věci pro někoho jsou, takže to není jenom pro nás. Většina je. Ale samozřejmě, aspoň díky tomu my zjistíme, co už máme, co nemáme, pro koho něco máme, pro koho ještě nic, většinou nemáme, ale tímto aspoň zjistíme teda, co nám chybí. Hlavně já chci poprosit někoho známého, jestli se na to někdo třeba kouká, koho my známe a mohly by tam být pro něj dárky, tak na to nečum a vypni to, jo? Jinak si prostě holt zkazíš překvapení. Což určitě nechceš, že? To by bylo smutné. To by byla největší sranda, že ten daný člověk na to furt kouká až do konce a zjistí, že pro něj vlastně nic nemáme. To by bylo dobrý! To se může stát taky. Jo. Dobrý, chceš začít svojí taškou nebo mojí taškou? No nevím, to je finále úplně kompletně jedno, že klidně mojí taškou. Ne, začneme mojí taškou, ty tam máš takovou fakt jako velkou věc a to chci balit až tak jako naposled, ne-li, jestli to vůbec balit budeme. Takže začneme touhle taškou. Máme dvě velké tašky, takže to bude zábava. A zábava to bude extra, obzvlášť už jen z toho důvodu, že já balit neumím. Já taky ne. Promiň, tvoje dárky vypadají daleko, dobře, tak vypadá... 200x lépe. To je pravda. Jo, já jediný co udělám, že to takhle přeskládám a to je všechno a přelepím to jednou, jo, takže... Hlavně na co si nesmíme dát pozor, tak je dávat pryč. Cedulky. Cedulky. Občas se nám stane, že na to zapomeneme. Dobře, to bude moje... Tvoje, no tak... Moje úkoly, dobře, jo, takhle tady. První věc, než Makina připraví tady nějakou bundu, musím připravit... lepenku. Chceš velký nebo malý? Já mám ještě taky malý. Ne, mě jde o to, jakože nastříhám. Jo, dobře. Jo, to já vždycky si nastříhávám, takže, nebo bych sem někdy něco balil, což už jsem hodně dlouho nebalil. Tak jo, Vendo, vyber si první balicí papír. Ono je dost neobvyklý, že já budu se teďka sedět, sakra. Hele, tak zatím vydáme ty, co jsou už nějak jako načatý. Máme tady tři nezabalený, nebo tři nerozdělený a tři rozdělený. No a Maki, budeme říkat, pro koho ty dané dárky vždycky jsou, nebo ne? Tohle je prosím pro mě. Já právě to chtěl, aby to Makina řekla, že taky to, tak pro koho je tohle? Pro ní. Pro mě, já jsem totiž si pořídila konečně jako koženkou prostě džísku, nebo prostě ne džísku, prostě bundu na jaro, léto, k šatům. Já mám totiž tmavě modrou a chtěla jsem něco, co je ne modrýho. Takže... A teďko hlavně ještě někomu vysvětli, proč si to balíš. Cože? No proč to balíš vlastně, když je to pro tebe? Ale já si prostě ráda trhám dárkový papír. A vypadá to líp, pod stromečkem nechceš mít věci, které nejsou zabalený. No dobře, počkej, tak když je to pro tebe, tak to budu balit vždycky já, jo? To dopadne. No, já si myslím, že by to bylo určitě nejlepší, kdybych to zabil takhle. Tohle pak přehnu a tam to přehnu, takže... Přehni si, co chceš. Tady to kuchni. Bude ti to stačit? Já věřím tomu, že jo, pokud ne, je to tvůj dárek, takže mi to vůbec nevadí. Tak a teď se uvidí. Doufám, trošku se to začínám bát, ale. Proč? No, že to nebude stačit. Maki. To musíš udělat. Ono to fakt nestačí. Dobře, tak jinak, já to víc natáhnu. Jo. Dobrý, já jsem to totiž moc nenatáhnu, ale dobrý, když to natáhnu víc, takhle drží to. A to je hlavní. Tak, Maki. Tada! Super, šikulka, podržíš mi to ještě takhle? Jo, a jak? Počkej, co ne, s tím? Ne, tohle podrž. Tak mi to tam nejezdí. Jo, a prosím tě, co je tohleto za ten pruh? Co to bude na jmenovky. Já nevím, já jsem to teda vždycky psal na to, takže... A tak na modrým to není vidět. Ježiš, tam nemáme si nalepovací, tam máme, co? Ne, to je ošklivý. A jak to tam teda chceš přilepovat? Jo, ty to tam chceš dělat takovýmhle stylem, že to chceš ještě dát mašličku a do té mašličky tohle. No. Tak s tím bych se fakt nesral. Jakou chceš? Chceš růžový, červený... Stačí mi tohle. Na... Dobře. První, co jsi mi dala. Tak mi tam prd. Hvězdičku. Zrobíte taky vánoční dárky takhle těma hvězdička. Musíš odlepit. Ale kde? Jako z dementa. Jaha.
To lepíš poprvý nebo jo, co? Já jsem ji nikdy nedával. Ale fakt, já jsem nikdy hvězdičky. Dáváte lidi hvězdičky na dárky? Já fakt ne. Bordel házej pod celem. Je mi to jedno. Je to dám. Dobře. To je taky, ne, to asi bordel. Tam mě napíš, nevím, je mi to jedno. A můžu psát, že Makanda. Jo, je mi to jedno, jak mě tam nazveš. Věřím tomu, že nám strašně ty dárky budou trvat. Jo. Ale sorry. Vidíte to, že my jsme takový jako matláci dva. Hrozný. A nejradši, abych u toho stála. Nebo bych balila na zemi a ne na stole, to je taky nepraktický. Co říkám, jak to tam toto chceš namatlat? To máš tím jako protáhnout? Ano. Aha. Proč jsem tam dělala tu díru? Já nevím. Máš to tam. Skvělý, já se teďka kleknu. Ježiš, to bude bode. He, no, je to strašně nepraktický. Nedivím se. Tohle mi tam zatím nestrkej. Jak jsi to tam chtěla? A ne, ty jsi to tam chtěl dát. Ne, jsi říkala, napoj to tam. Sorry, no, tak jsem to tam chtěla já. Teda, ale je to strašně hezký. Jsme si pořídili tenhle rok, ani nevím, kde jsme to koupili. Ale prostě růžový, jo asi jo. Tyhle ty růžový, oni jsou strašně hezký, sice to má být asi valentýnský, jo, ale to nikdo neřeší. Je to fakt hezký, má hezkou strukturu a jsou tam srdíčka. No, víš, proč tam jsou srdíčka? Proč ti to dáváš sama sobě, ne? Tak jsi do sebe zamilovaná. Přesně tak. Tohle jsem teda nikdy neuměl, to ti rovnou řeknu. Tohle mě nikdy nešlo. A co je na tom těžký, jo? Já nevím, buď mi to se to takhle nenakroutí, to za prvé, anebo to je tak nakroucený, že to vypadá hrozně blbě. Tak to dej tam, hoď to dozadu. Co tam máme, makirále? Věci, na který jsem úplně totálně zapomněl. Který jsou Vaškovi. Ale asi bych nebalila jenom naše dárky, no chápete to prostě. Trička, mikina, ale jako moc hezká mikina, jo. Já si myslím, že ono by pro nás bylo nejlepší, kdybychom naše dárky vůbec nebalili. A spíš jako teďka. Ano, a spíš zabalili ty věci, který potřebujeme zabalit, protože my jsme s Makinou říkali, že potřebujeme něco jako třeba ještě dokoupit, že jo. Nejsme si totiž úplně totálně jistý, jestli jako máme všechno, takže bylo by lepší zabalit ty věci, které potřebujeme zabalit, a pak se uvidí. Takže první asi jako největší dárek, který tady máme, na který jsme pyšní. Kdo nevíte, já mám sestru a ta je mamkou, má malýho mrňouse a my jsme jim pořídili pyžama společný. Z toho jsme byli odvařený s Vendou. Jo, jako bylo to hrozně hezký. Takže já si vezmu malý. Začneme mrňou sem. Ano, ty si vem toho druhýho. Monču. Ano, třeba. Na to jsme byli velice pyšní, že jsme to našli a vypadalo to strašně kouzelně. Já se těším, až to rozbalej a budou to mít na sobě a že si dají nějakou rodinnou hezkou fotku. No teda, ne že ne, ale dokážete si představit, že byste si do tohohle někdo z vás někdy vešli? Jako jednou nám to asi bylo. Ale hodně dávno. Mám to složený. Krása, vypadá to moc hezky. A máme nějaký mrňous? Ne, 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 všichni jsou nový. Dobře, tak nic. Jako balit dárky na klíně není moc dobrý, nebo obecně věci. Krása, zvládneš to? Proč bych neměl? Ježiš, už vidím, jak, co mě strašně bude iritovat, Vendo. Když balíme dárky, ten poslední a to fakt nikdy nedělám. Tak to dělej, vypadá to hrozně nevkusně. No tak dobře, víte co, není náhodou lepší, kdybych já spíš dával lepenku. Možná. Já si taky myslím. Já budu takzvaný lepící páska. Lepenkovač jsem myslel, dobře. Já třeba si pamatuju, když jsem byla menší, tak jsem nesnášela balit dárky. Do teď to taky teda nemusím, jo. Ale my jsme to vždycky balili třeba s mamkou v obýváku, protože my jsme spíš koukali a ona balila. Jako já to taky nikdy neměla rád, že to přišlo hrozně otravný. Dobré, to je tady. Já jak na to koukám, tak budu muset asi nejspíš přidělat další lepenku. Když už jsem ten lepenkovač. Ale hlavní úkol je teďka, Vendo, vymyslet, jak je popíšeme. Nejlepší vymýšlet různý přezdívky tak, abyste pochopili, komu to je. Nebo když to někdo čte. Nevím. Jak nevím. Nevím. To bude dementní, už to úplně vidím. Tak dej mrňous, to říkáš většinou malýmu. Ty budeš jakoby víceméně asi dodělávat, tak já jdu asi balit další, ne? Dobře. Ten máš připravený, takže můžeš. Co to je? Nebo pro koho to je? Monča. Dobře. Ono jako zabalování dárku je velice takový zdlouhavé, bych řekla. Extrémně. Promiň, my už to děláme 17 minut, že jsme nic neudělali. To máme druhý dárek. Jako říkám si, že se asi s tím hodně seru to skládat, když to s tím jak člověk rozbalí a hned to vezme na sebe. Takže už se s tím neseru, přiznávám.
Mene, dobalí tohleten, dobalíme tohleto, na to se těším fakt nejvíc a upřímně pak nevím, co nás tam vůbec čeká. Vím, že tam jsou maximálně botičky ještě a zbytek nevím, což je možná složitý. Ale pak Mendovi musím ukázat, už jsem měla něco přišla, co můžeme dál objednat k Vánocům někam. Dobře, ale víš o tom, že dokovat to není pro mě, tak mě to nezajímá. Jako pro tebe tam nic nemám, no. No. Já si myslím, že mi do toho už má hodně a my většinou, když něco chceme, tak si to rovnou koupíme, že jo, a nečekáme na ty Vánoce. Málo. Jak málo? Jinak hned asi tady odpovím, vím, že párkrát mi přišlo, jestli budeme třeba streamovat na Vánoce, nebo no. Jestli budeme dělat nějaký vánoční video, rozhodně ne, myslím si, že stream jako asi bychom nezvládli, my jsme rádi, že se najíme, já ho vařím. A tak, spíš jako klidový den bych tomu tak jako řekla, teda spíš tak to jako spíš jako asi vnímám a rozhodně točit náš den vánoční rozhodně nepůjdu. Myslím si, že každý si to má udělat podle sebe, jak se mu líbí. Budeme hrát Petko. Ne, to možná Venda. Ale upřímně, na to, že to má být za tři týdny, asi. Už. Já myslím, že jo. Za týden, co my to teďka točíme, já nevím, kdy to budu vydávat, ale za týden vlastně o víkendu, což je druhá adventní neděle, tak budu pít cukroví, na to se celku těším, musím vybrat nějakou vánoční pohádku, že bychom pustili. Jenom ne, prosím, českou. Konečně, ty na to koukat nebudeš. A co budu dělat já? Já nevím, třeba hrát, ty no chceš tak taky dělat, nebo co? Ty jsi říkala, že se nebudu něco dělat, ne? No můžeš, jako já ti to nezasignám. Ale když nechceš, tak já tam klidně nebudu a budu někde pryč. Budu dělat i tenhle ten rok, ten baječňák domácí, na to se taky těším. Na ten se těším já. Další dárek poprosím. Jo, ven, ne, vcelku rychlej, tyhle ty dva poprosím. Já je budu dávat radši tamhle stranou, ať víme. Jo, já pak si jinak přinesu, já většinou jako rozděluju dárky do tašek, kam pak je vezeme, jo? Takže uděláme tašku. Vendova rodina, moje rodina, my. A ta bude nejvíc prázdná. Tam podle mě bude nejvíc dárků. Většinou vždycky říkáme, že jako toho moc na Vánoce nechceme moc, bych řekla, ale řekla bych, že snad každý rok od mý mámy vždycky dostaneme takových dárků, že ani za první nevím, co jako už jsme dostali třeba, jo, ale vždycky toho je strašně moc, ale vypadá to kouzelně pod tím stromečkem. Dokonce už máme i vánoční stromeček postavený, stavila jsem o víkendu. Vypadá celku hezky, dala jsem to, není na zemi tenhle ten rok, což musím říct, že celku se mi líbí, jak je vysoký a trošku jsem se bála, protože přímo vedle sedačky, tak kvůli jako Zoe nebo tak, protože tím směrem většinou skákala, tak jako samozřejmě ten první den to byl takový, já tam nemůžu, a teď už je to v pohodě, skvělý. A tahle ozdoba tady nad náma byla taková rychlovka dneska, ať to není jenom bílý za náma, má to takový divný paskvilový vztah. Tvar, ale to nevadí. No, tak co jsem koukal, tak tohle je prázdné, že? Ne, jsou tam nějaký věci, které je takový divný asi jako tady balit. Jednoduše, spodní prádlo vám ukazovat nebudem. Jo, takže já začnu vytahovat věci z mojí tašky. Takže, já tady mám tričko pro Milouše vedle. Pro švagra. Jsme teďka koupili snad jako poslední dárek, protože nás celkem zaujalo. Zaujalo a je to přesně jeho styl. On má rád právě takovýhle tyhle ty výjevy na tričkách. Co se bude? Tohle myslím si, jestli nechci kecat. Nemá něco pro mě na tetování, na ruce. Možná jo. Ne, tady. Já, jo, tam, já nevím. Má ale snad podobný tetování. Jo. Tak, poslední dárek. Super. Zajímavý, že zatím furt děláme z jednoho, ty docela čumím, on byl docela dlouhý. Jo, tohle ten byl dlouhý. Možná to je dobře. Tak ví to, nemám ráda ty papíry, který má jenom 2 metry, ty mám myslím, že tady pak ve spodu. Ale když to bude moc dlouhý, tak ten zbytek pak necháme, ne? Ano, přesně tak. Jo, ty jsi chytrý. Jo, můžeš mi říct, kam mi... Já jich plesknu. Tak, Maki, mám první zbytek. Skvělý. Vezmi si ho. Na malý věci je úplně skvělý. Vím, že tam nějaký malý věci máme. Jo, já už ani nevím právě. Ještě vidím, že tamhle mám ještě krabičku pak na zabalení. Vždycky nejvíc vytáčí na tom balícím papíru, jak on se nedrží. Drž. Ale tak jako můžeme udělat někdy, že bychom jenom koupili ty tašky. Někdo to dělá a přímo dává vánoční dárky jenom v taškách. Myslím si, že se možná i mezi váma někdo takový najde, že prostě místo toho, aby se s tím sral, tak to dá do tašek nebo do
krabic. Já, krabice bychom mohli koupit, já vím, že jsou teď celkem trendy, ale krabice. Jsou, ale si vím, že kolik místa to strašně zabere, ty no, krabice. Spíš kolik ty krabice všechny stojí. To je druhá věc, ale no. Že takový to, co s tím pak vyhodit, je to škoda a furt to schovávat, nevím no. Já jenom vím, že jako fakt kamkoliv jsme vešli do nějakého takovýhle obchodu, kde máš samý různý blbosti ohledně tohohle, tak všude možně vidím nově. Jako minulý roce mi to nepřišlo tak rozšířený jako tolik, jako teď, že fakt všude jenom samý krabice, já říkám, ty, co se stalo? Nevím, tak já budu už taky balit, vzala jsem si tady voňavku, kterou mám na zabalení, tak tady Venda v tom není sám. To je tady ta, dobré, mám další balík, nebo já to takhle tady nechám a jdu kouknout dál. Další věc, je tu pro mě krásná bundička, ale necháváme stranou, protože jsme řekli, že přece dárky pro nás dělat nebudem. Další věc, co já tady mám, tak je mikina pro moji ségru, což je takováhle. Nám se strašně líbila, jak tam je udělaná právě jakoby do toho Disney stylu a moje ségra má úplně totálně no, strašně moc oblivě Disney postavičky, takže jo, prostě To je must buy. Tyjo, Maky, hele, čuč, já už mám akorát jenom přímo na tu mikinu. Jo, tak super. To je, ale jsem rád, že to jako akorát, víš. Že už nemusím zase něco tady stříhat zbytečně. Hlavně mi napište do komentářů, kdo fakt nesnáší balení jakýkoliv dárku, i kdyby to bylo jenom na narozeniny či svátek. Můžu se tam napsat já. Můžeš. Pro ségru mám balík krásně zabalený, takže ten dám stranou, aby se to Maky radši nepletlo. Trošku nestíhám. A já tady teďko mám další věc. To jsou gelové nehty, nebo umělé nehty. A já teďko nevím, jaký z nich jsou pro koho. Obě dvě jsou mončí. OK, takže tohle to bych asi ten vršek ustřihnul a budem to mít jako krabičku. Yeah. Tohle to je jaký naprd, když máte nahoře prostě ten, ne že název, ale to kolik to stojí, že jo. Takže radši odstřihnout. Nepotřebuje vědět, za kolik jsme to kupovali. Dotaz, Maky, budeme balit i našim holkám dáreček, nebo ne? Jo. A nebo bychom možná, ale možná jo, radši to zabalíme, protože už to úplně vidím. Dáme tam dárky a Zoinka by si to určitě našla a začala by s tím všude lítat. To je pravda. Takže jo. Další zbyteček tady mám pro tebe připravený. Máš ho za sebou. Ty by já nějak nestíhám. Ne, jsi nějaká zpomalená? Se divím, že mi to jde tak rychle. Jako jo, no. A nebo to ti řeknu, nevím, jestli si to ty někdy dělávala. No. Občas jsem dělával to, že aby mi ten papír furt někam nelítal, tak jsem ho ještě přilepoval k té dané věci. Když to jde, třeba u tohoto to jde, tak proč ne? A taky se zeptám, máte lidi rádi, když se vám prst zalepí totálně do té lepenky? Já jsem to jako malý totálně nesnášel, když jsem třeba takhle něco tam u toho to stříhal a teď najednou si to tam úplně totálně bylo zalepí a prst. Nemůžu tam potom dostat. Vendovi problémy. Dobré, dárek pro Móňu. Dárek pro Móňu, okej. Okay. A... Tadá! Pantoflíčky, kdybyste nevěděli, jo. Takže, no, jak to teďko udělat? Ale víš ty co? Dobře, střílím tady po Makině. Já jsem to právě chtěl nechat, jako aby to bylo pospojený, no, než to vystřelím, no. A to nevadí. Ale aspoň dole je to spojený, než aspoň něco. Takhle kdybych to dal do toho zbytku, a to asi by... Mohlo mít, viď? Taková jako rulička, kdybys udělal, tak možná jo. Ale můžem to zkusit, no, uvidíme. Jinak takhle ještě, když teďka teda máme něco vánočního, chtěli byste zase dala ten rok nějaký ask na Vánoce? Já jsem ho dělala každý rok zatím. Minulý rok myslím, že tak vyšel jeden den po Vánocích, nebo ten další, nevím, se nějak tak. Tak jestli byste chtěli něco takovýhle zase. Nemám s tím problém to natočit, ale záleží, jestli tam bude něco novýho, na co jsem ještě neodpovídala. Tam je to je ten největší problém, spíš na co bychom mohli vůbec, no Maky, mohla vůbec odpovídat, protože to je ten největší problém. Maky. Co tam musíme nacpat? Zachraň botičky, z té druhé strany to nejde. Tadá! Dobrý, zvládli jsme to. Budeme balit i ponožky. No jasný, že jo. Ježiš Maria, teď nevím, jestli to nejsou pro mě. Já myslím, že jo. Takže zase nic. A tyhle ty taky. Takže zase nic. My fakt moc dárku zatím nemáme pro ty lidi. Utěrky. A jo, pro mý ségru. A pak je tady hračka pro holky. Máme takovouhle mrkvičku. Nepískej. A jo, ono to bude lákat holky, co jsou dole. Takže Maky, poslední dárek. Jenom teda
Bude na to stačit? Jo, to bude úplně v pohodě stačit. Makia, co tady to? Prosím tě, tohle mám dát asi do hajzlu, cejce kolem. Jo. Dobré. Je to na tom cenovka, jo, takže radši to tam nebude. Asi jste si nejvíc všimli, že nejvíc asi nakupujeme oblečení na Vánoce. Je to přijde asi takový nejvíc praktický, aspoň vždycky, i když nevíte, co koupit, tak to oblečení prostě každej prostě unosí, protože co si budem, každý asi zná, když si řekne, tyjo sakra, nemám nic v tom šatníku, jo, tak oblečení se vždycky prostě hodí. Samozřejmě už mám ještě nějaký věci, co budeme nakupovat, což už věci nejsou, to už budou takový ty třeba praktický věci, nevím, třeba ženský mají strašně rádi, třeba já mám strašně rádi, když mi někdo koupí prací prostředek, jo. Je to něco, jo, je to divný, jak jsem je dozatvářil, ale je to praktická věc, kterou prostě jako využijete a je to příjemný, když to nemusíte kupovat. Jo, nezapomeň hlavně, co to je, nebo pro koho to je. Já tady mám ještě malý dárek pro ségru, je to kosmetika, já většinou pak ještě jako ženským, nebo vlastně obecně pak ještě kupujeme kosmetiku, jakože to taky nikdy neurazí a je to příjemný, když to doma máte. Já třeba mám doteď, asi za ty 3 roky Vánoc, tak mám strašně moc sprcháčů, šampon už ne, ale mám strašně nastřádaných hodně sprcháčů, to jsme vždycky s Vendou dostali k Vánocům. Takže očekávám, že naše sbírka sprcháčů se určitě zase rozroste. Rozhodně ano. To je taková ta věc, kterou fakt kupovat nemusím. Vlastně to je pravda, já fakt teďko nevím naposledy, kdy my jsme kupovali nějaký sprcháče. Jako jediný šampon a kondicionér, jo, ale to prostě člověk vypotřebuje, nebo mu to nesedí, nebo takhle, nebo to chcete obměnit, ale u toho sprcháče prostě vám je to jedno. Furt lepší, než se mejt čistou vodou. Tak je pravda. Teďka už nám chybí jenom to dozdobit, takže všude pak dáme tyhle ty hvězdičky. Ježiš, dobře. A vlastně tím nám to nějak jako končí, když se to tak vezme. Máme všechno zabalený. Všechny dárky máme, teda krom toho spodního prádla. Ale to je taky pro nás. Takže myslím si, že máme asi jasno, co ještě budeme muset koupit. Jo, jo. Je to hodně. Třeba pro svoji mámu nic nemám. A teď jen doufám, že na to nekouká. My jsme říkali, že někdo tady třeba bude zklamaný. Je toho ještě hodně, máme ještě 3 týdny, snad něco vymyslíme s Vendou. Určitě. Když tak nám můžete dát nějaký tipy, co třeba kupujete vy, a co taky trochu inspirujeme. Občas je to. Myslím si, že každým rokem je to čím dál tím horší vymyslet pro někoho vánoční dárek. Koupí na každému toaleťák a bude spokojený. No co, říkala jsi, že praktický dárky? Jo, ale já bych toaleťák ocenila, hlavně když jsou tam nějaký obrázky nebo tak. Tady bych to asi ukončila, já jenom tyhle ty dva popíšu, hlavně nezapomeň, či je tohle ten, protože to rodina. Bych pak Dobrý, to bych nechtěla upřímně hledat. Já doufám, že se vám to trošku líbilo, něco jste se dozvěděli nebo po případě jste se trošku inspirovali. No co uvidíme u dalšího videa, u takového za vás teda baví, že jo, nás jo. A můžeš už ještě natočit něco solo, jako znova zabalení, co koupíme právě. Až něco dokoupíme, tak když tak jo. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.